Máme tady konečně limitovaný halloweenský merch a k tomu moje nové zívací náramky. Nezapomeň, že jsou trička omezená, tak ať nepřijdeš pozdě. Merch najdeš na vendaliashop.cz. Ahoj, já jsem Maki a vítám zase další Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme Halloween oby z roku 2020, pokud se nemýlím, že tam bylo napsáno. Dneska tady máme oby a trošku jsem zvědavá, co nás tady čeká, protože už takhle vidím krásný dýně a lepky, které nás tady čekají. Neže ne, očividně to bude klasický asi obíčko, který teda musíme zvládnout, strašně moc hezký checkpointy, neže ne, trošku to tady splývá s tou fialovou, ale to vůbec nevadí. Dneska mám už na sebe něco jako halloweenského, budem tomu tak říkat, vůbec se mi nic nelíbilo. Tak jsme jednou zkoušeli s Iris něco vymyslet a zatím z toho vzniklo taková růžová Maki s novýma vlasama. Ale nebojte, určitě si to ještě budu měnit. Sakra, ona tam je fialová voda. Budu si to měnit, ještě nevím jak a navíc, jestli se mi vůbec bude něco líbit, takže tak. Ale zatím tohle je taková jako finální verze, takže doufám, že se vám jako líbí. Když tak jo, tak hoďte like na video, jestli se vám to líbí taky. Ježišmarja, já jsem dneska nemehlo. Já už jsem spadnul dvakrát do toho. Já už teďka taky. Takže očividně na to, že to je fakt jako lehký obyt, tak není to zrovna asi něco, co by nám dneska šlo. Dneska asi takhle, dneska na to není den. Oh, tady jsou zajímavý to, knížky. No, Return to Haunted Hill. Dobře, kdo by to sakra četl? No to nevím, ale vypadalo to fakt jako divně. Taková prostě taková ta, jak to říct, knížka s démonama, tak když máte třeba v nějakém filmu nebo tak. Trošku mi to připomínala knížka z Ježíšmara z filmu Duch lesa, ale ten starý, ne ten novej. To jsem neviděl. Tak tam mají takovouhle podobnou knížku, kde právě toho ducha jako by volají, ano. To oko na tebe kouká. Jo, ale že to čumělo na tebe, že se to automaticky nehodilo na mě. A jakože i já viděl jsem, jakože fakt to čumělo na tebe. Až to je fakt divný, jak to prostě čumí. Oh, jo, druhá kapitola. To fakt divně. Druhá kapitola, tady jsou nějaký jako kap... A jo, chapter 2. Neže je trošku to splývalo s tím zeleným, vlastně v pozadí, takže jsme to ani skoro neviděli. A tady budeme mít duchy. Jo, trošku jiná tématika. Tady máme duchy, který se nás snaží polapit a zároveň tady máme ruce, který nás chtějí polapit, než na těch rukách se trošku blbě skáčem. To teda, a já takhle to koukám, ono to nebude zas tak dlouhý, já myslím, že to bude trošku delší a ono to vůbec jako zatím teda vypadá, že to bude celkem krátký, se to začínám bát. Fakt? No, si to oddal a vidíš, jak to dáme dál, dál se končí. A jo. Když my jsme nějaký rychlí, když se to tak vezme. Jo, to je hrozný. Dobře, chceme si ten party balónek na levo, ne na pravo. Nic? Jo, vidím. No tak. Co se dělá, proč to tam vůbec je? Nevím, a jinak máme košík plných candysků, nebo candysků, no prostě sladkostí, chápeme se. Stavím se, že by se tam klidně i našel, jak to říct, jako zubní kartáček. Dobře, já spíš se myslím, že tam najde třeba něco, co jsme kupovali my teda. A dobře, my chceme sem teďko. Ne. No, co máš teďko vedle sebe za krabici s těma cukrátkama? Já jsem to neviděla. Ježíš, já myslel tohle to jenom. Ne, že ne, trošku, jak to je vždycky udělaný, jakoby ta kapitola do té jedné barvy. Ta první byla vlastně do fialový a tahle ta je do zelený, tak to trošku bije do očí, ta barva, že to je jako úplně celý do zelena. Jo, jak hovado. Trošku to je takový nesympatický dle mého. Jinak teďka už budu mít kapitolu 3 a jdeme tady do dveří, kde... A budeme tady mít, jak to říct, pole ohledně pumpkinů a sena, farma, ano, tady farmu. Já jsem trošku doufal, že nás to ještě někam portne, nevadí. Ne, trošku mi to připomíná, nevím, kdo z vás to hrál, ale vyšla nová Judy, ale tu točit nebudeme, že jsme to zkoušeli hrát sami, Svedo a Iris, jako bylo to dost zajímavý, navíc, jako je to tam celkem těžký, hlavně ten konec, kdy přesně mi to připomíná tady ty, to pole, nebo ta farma, protože tam jste v poli, v kukuřičním, respektive, jako v bludišti a nahání vás tam Judy. Ne, že ne. Jako asi bylo to zajímavý, ale vůbec jsem nepochopila ten příběh v té kapitole, že vůbec tam to nedávalo jako hlavu a patu. Vy tam nejdřív jste jakoby ve videopůjčovně nebo něco takového a pak z ničeho nic se objevíte na farmě s kukuřicí. A navíc má to bugy, protože já jsem se tam spawnula a ostatní se tam nechtěli spawnout a nevíme proč. Jo, to bylo tak prostě... napěst. Přesně, má to bugy, takže proto to taky točit nebudem a ten příběh jako vůbec nedával hlavu a patu.
Jo, pointa. Ty tam sebereš, nebo jdeš do videopůjčovny, chceš si tam půjčit nějakou kazetu, z toho ta jedna muzičovnice tam ti tam nahání prostě nějaká ženská s motorovou pilou, to byla nějaká jakoby řezačka. No, řezačka, zároveň to bylo ve tvaru žehličky, mi to tak jako přišlo. No. Nevíš, proč tě tam nahání a najednou z ničeho nic, ty zavoláš na telefon a tak já teďku si zajdu vedle na farmu prostě a budu tam chodit v nějakým poli a najednou to pole pak začne hořet. A VTF si říkáš jako, a proč sakra, jako? Prostě pointa nula, jo, nepochopíš, ale když já teďko tak přemýšlím, nebyla vždycky takováhle, jakoby ta Judy, jakoby v podstatě to storíčko takový, jakože, že si nikdy jako nechápala, o co go. No já jako, to taky mám. Teďka si vzpomínám, jak vůbec jako Judy vlastně začíná, to je, že ona je strašně známá, ne? No, něco takového tam bylo, že někdo chtěl zabít, že jo, ale... No, že jí z toho švihlo, nebo něco takového, tak budiš, ale tady to vůbec to nedávalo jako smysl, no, takže taky. Zkuste si to zahrát a napište mi do komentářů, co si o tom myslíte vy, ale nám to prostě jakoby nesedlo, takže to točit nebudem. A nebo navíc... nám napište ten příběh, pokud ho víte. Jo, když tak od začátku, protože tohle mi přišlo, že vůbec jako do toho nešlo. Navíc bylo naprat vlastně obě dvě ty typky, které vás tam naháněly, respektive byla to Judith, jo, ale akorát jinak vypadala, tak vůbec, jako vůbec, jak to říct, nedělala zvuky, když byla u vás třeba, jo. Takže vlastně vás tam jako naháněla, vy jste to nemohli poznat, jestli tam je nebo není. Navíc my už máme konec, to je hrozný. Ne! Jako fakt, že? To bylo fakt krátký, jak svině. To bylo mega krátký, jinak tady máme Halloween obě 2021, takže ano, měli jsme teďka obě 2020. Počkejte, od toho samýho, může jít do 21 rovnou, no, jestli chceš. No jasný, rovnou tady, jak to říct, sjedem všechny obíčka od roku 2020. Ej, dobře. Již a to vypadá zajímavé, možná děsivý víc než předtím. Jo, tak asi tam to bylo takový, jak to říct, na zkoušku. V podstatě. A mě se to nechce načíst. Tak, teda tady máme obě 2021. Už teďka to vypadá mega jako vymákaně, kluk se trošku polepšil. Jako jo, no. Je jasný, že asi za ten celý rok, takže určitě získal lepší zkušenosti a víc se s tím umí vyhrát. Oho, i ty klobouky už vypadají úplně jinak, jakože fakt dobře vypadají. Jo, jsem takhle, ten poslední přišel takový hrozně daleko a dobrý. Dobrý, já tam teda skočila. Máme nějaký jako piškoty? O smyslu. Dokonce tady máme i dárky, asi trošku předpověď na Vánoce. Vánoce, možná. Máme tady netopíry, ne že ne, tyhle ty netopíři se mi strašně líbí. Jsou taky jako rostomilý. O, tady jako jo. Pumpkiny, jestli to jsou pumpkiny, nevím. Ale jo, má to moc, není to aspoň udělaný už do jedné barvy, ale je to jakoby s pozadím černý, což si myslím, že černou nikdy nic neskazíte. A že si tady musíte vybrat správnou cestu. Podle mě potom světli můžeš, no. Asi jo, ale dokonce tady máte i loterii. Já jsem teďko zrovna říkal, jako to můžeš si jako skočit do mě nějaký určitý číslo, nebo jak to mám jako chápat? Já bych řekla, že všude mohlo. Ale tady mi spíš přijde, že jenom skáčete, že jak to říct, sice už je tady, jak to říct, vyber si správnou, ty neumíš skákat, nebo? Ne, já jsem tam blbě skočil, no. Okej. Okay. Tak to bylo jednoduchý. Jo, tak jsem čekala, že tam bylo bludiště. Že tady bude jako něco, jak to říct, něco víc zajímavějšího, než jenom přeskakování nějaký věci. Jaj, okej, no ale co máme tady dál, zase nějaký bombonky. Předtím byly aspoň 3D. Jo, pravda, tohle 2D. Ale všimli jste si, že prostě fakt jenom skáčete, vlastně nic jiného. Já chápu, že jako obě hlavně o skákání, ale myslím si, že tam je trošku jde i o ten skill. A tady fakt jenom přeskakujete a maximálně si vybíráte na tom zeleném. Aha, a já jssem přesto přešel a nic. No i já ne. To je divný. Zas ty oči! Oči, ale minulý oko bylo lepší. No. Tady tohle ne. Ne! Vyprostřed! Kost poděná. Ty jsi to chtěla přeskočit, co? Já jsem to chtěla přeskočit, ale dostala jsem se tam, tak dobrý. Ježišmarja, musel jsem zase skočit přímo před to, že jo? A něco nás sežralo, já si nevšimla, co. Ale asi to byla kočka. Byla to kočka, ale vtipní, že ona tentokrát čumí po tobě, takže ty oči se přestudnuly vedle a má dvě oči. Teď už to není jedno oko, ale už to oko je v kočce. Jo, je to divný. Dokonce tady máme i
ropu chyne, že ne, to vám musím říct, dneska se mi zdal sen o kočce, byla úplně boží kočka, jo. Vlastně sen, přišla k nám na zahradu kočka, která byla, jak to říct, naprcla, čekala prostě koťata, ale ta barva té kočky, ta byla úplně epická, vypadala jako tygr, jako žíhana v podstatě, ale byla jako oranžovo-černá, já tohle nemůžu přeskočit, a byla fakt jako úplně, že jste si řekli, wow, tu kočku chci, teda jenom to kotě, chápeme se, až by se nějaký narodilo, ale prostě fakt byla úžasná. A bohužel ne, o kočce teda nepřemýšlíme, jenom pro ty lidi, kteří by se rejpli. Radši jsme to museli říct, že? Musím jít sem doprava, nebo mám jít rovně? Rovně. Tak tam byl nějaký, asi tam je budget. Jo, to už nezjistím. Dobrý, tak tam jako nejdu, že jo? Hele, tady máme dokonce i balonky, vlastně jako pojantů přinášejí balonky v... Oh. Can you find secret badge? Nevím, jestli jsme ho našli, ale nicméně je tady ještě něco pro rok 2022. To bych se tam musela spawnout. Ježiš, tak tam je divná hudba. Já tam ještě nejsem, nebo ji neslyším. Já to mám celkem jako potichu daný, takže to asi spíš... Já jsem si spíš... to vypnul. Jo, už tu hudbu jsem teďka slyšela, už se tam začala rozjíždět, ale já jsem tady sama? Já nevím, vypadá to na to, no. Welcome to the... nevím čeho, co si. Jasný, je to... Jo, buď kem tě promluvá duch, který se jmenuje Beta, nebo to je Beta, jo, a Beta Alfa, cože? Jo, to jsou ty dva duchové, asi očividně, Beta a Alfa, zajímavý jména. Spooky no. Halloween. Hele, vypadá to, že fakt je to pro každýho samotného to obíčko, což je takový teda napěst, ale okej. Okay. The boxes break them, okej, okay, takže budu tady rozbíjet tyhle ty boxíky. Houby, co jsem to našla? Klíč. Máš jako ničet, jo? Já tady to přeskáču, očividně do té vody prostě nesmím. Jo, a tady klíč k dvírkům. Aha. Otvírám a dostávám se do nějakého teleportu. Celkem vymoklný a zase ke mně bude Alfa promlouvat. Ano, tohle je Halloween. Jasný, candysky. Takže budu teďka sbírat candysky. Okej. Okay. Kámo, ten týpek si hodně vyhrál s tím na tenhle ten rok. Právě, já jsem to chtěl říct, že to vypadá daleko jinačí. Tady máme dokonce i netopíry. Ne, že ne, nepropasla jsem nějaký candysek, tam nic neviděla, to je to blbý. Alfa, teleport to next level, ok, dobře, dobře. Tady nám chodí i duchové, a nechci si dotknout to, co si myslíte, že hned do něj skočím. Klasika. A opět tady máme rozbít to, ale nic tady není, dobře. Možná bude asi fajn rozbít, kdyby náhodou jako úplně všechno, co najdete, protože co, kdyby tam něco bylo? Hele, další candysek. Ježišmarie, já jsem se toho ducha vůbec nedotknul a najednou, že jo, dotknul ses. I teďka jsem na hřbitově. Beta podobně promluvá, open the, ano. Ne, nemůžu to otevřít, tím pádem to jako tady přeskočím, nebo jak to mám jako chápat. Vidíte tady tu šipku, tak bych očekávala, že to budu moc přeskáčet. Tudy. Tak to můžeš přeskočit přes tamto? Ne. Ne, nemůžu. A ne, když vejdeš do těch dveří, tak oni se otevřou. Aha. No to měl vědět. No, já jsem taky očekávala, že to spíš bude tam jasný. Počkej, co? Jako tu, když jsem se toho nedotkla určitě. On to očividně dotkla. Asi jo, ale. Fakt to bude rychle, když jste jakoby blízko u toho, tak rovnou, že jste prostě něco... jste se něčeho dotkli. Já už jsem v dalším portálu. Dobrý, já už teda taky. Tady je celkem dost světla a máme tady jako zajímavou lávu pod náma, to vypadá fakt zajímavě. Vypadá to trošku jak nějaký růžový džus, nebo šťáva, nebo prostě něco. Třeba malinovka, budem tomu tak říkat, jo? Malinovka. Malinovka prostě, nevím proč, ale celkem bych si dala malinovku. Vezmeme se candysek a kam nás to portne teďka? Ježiš, já mám meč, nějaký obří meč mám. Budu evidentně bojovat tady s nějakou dýní. Jo, mám taky meč, ano. Zero the Great Pumpkin. Test your skills. Sakra, jenže já nejsem moc dobrá v PvP. Já taky je. No, myslím si, že jsi furt na tom líp než já. Co si pod budem? Pocem. Aha, ona mě dostala na dva hity, úžasný. Jo, když budu se dotýkat světelných těch, tak dostanu svoje hápka, jo. Jo, ale nemůžu jo, tady evidentně stát jenom. Ona se mi, Ježíš Maria,
Ježiši, mera, na dva hity. Dobrý, okej, takže jenom trochu a rychle zdrhat. Ježiš, vždyť mám úplně minimum, tak já jdu zase. Jaha, to můžete mít jako jenom 4, jako jenom 4 vám jako doplní hápka. Jako fakt. Teď ona je ta pumpkina strašně těžká, nebo vždyť já se ani do ní netrefím. Mám to. Ona, ta moje týpka seká před sebe, a ne jako, chápeme se, je to divný, a, říct za sebe. Ale... To je ta poslední věc v tomto obíčku. Pro mě to bude asi těžší, než pro ostatní. A dobrý, naštěstí, když chcípneš, tak má to furt stejný hápka. Dobrý, už tam nejdu, jsem jí zabila. Zajímavý, že teďka mi ubrala jenom jednou hápka, předtím prostě na féra mi prostě vzala všechno. Tohle je teda konec, jo? O, tohle si vezmu, tohle si nevezmu a pak je tady i další Ghost Grom Studio. Ale já si myslím, že tady jsme to mohli ukončit, tady s mým Swordem, který vypadá jak, já nevím co, něco. Udělali jsme fight s halloweenskou dýní, černou dýní, cool, černá dýně, to musí se nechat, tu asi nenajdeme, ale nevadí. Jen doufám, že se vám to líbilo, ne, že ne, možná kdyby to bylo klasický obíčko, tak by se mi to líbilo asi víc, jako 2020, ale nevadí. Třeba příští rok, teda 2022, třeba příští rok tam bude něco na rok 2023, uvidíme. My se budeme moc živrýkat, takže se mějte krásně a čus. Čus.